Nejstarší říše světa, část 37. Nyní se dostávám k líčení historie Číny. Pro většinu Evropanů je Čína stále ještě exotickou zemí, neboť se jich tam příliš nedostane. A tak se spolu podívejme na nejstarší historii této země. Na území dnešní Číny lidé, či spíše předchůdci lidí, žili s největší pravděpodobností již v době před milionem až 254 tisíci lety. Byl to Homo erectus, tehdy nazývaný pekingský člověk. Nejstarší důkazy o již plně moderních lidech, známé pod pojmem Homo sapiens sapiens, tedy člověk velmi moudrý, na území Číny pochází z jeskyní Fu Jian, kde byly nalezeny lidské zuby staré nejméně 80 tisíc let. Nejstarší doklady o zemědělství v Číně pocházejí z doby 7000 let před naším letopočtem. Byla to kultura nazývaná Phei Li Kang, jež se datuje do období 7000 až 5000 let před naším letopočtem. Doklady byly nalezeny archeology v povodí řeky Luo v dnešní provincii Henan. Další. Zde bylo zaleženo věstování prosa a béru italského, ale také jsou důkazy o chovu prasat. V chejli kanští rolníci z tohoto období již také znali a vyráběli keramiku. V pozdním neolitu se v údolí Žluté řeky rozšířila již vyspělejší kultura, a to Yang Shao. To bylo v rozmezí let 5000 až 3000 let před naším letopočtem a později byla vystřídána kulturou Lung Shan, která zde působila v letech 3000 až 2000 let před naším letopočtem. Všichni máme nejen Čínu, ale i ostatní azijské země spojené s pěstováním rýže. Nejstarší důkazy o kultivaci rýže, nalezené u řeky Yangtze-Kyang, byly datovány do doby již před 8000 lety a následoval rozvoj zemědělství a s ním také rozvoj řemeslné výroby, ale objevily se již tehdy Objevily se již tehdy schopnosti ukládání zemědělských plodin na zimní období byly nalezeny sípky. První doložená dynastie, která se ustanovila na území dnešní Číny byla dynastie Sia. Byla to legendární dynastie, objevující se ve starověkých čínských kronikách čouského a následujících období. Podle legend byla tato dynastie založena mýtickým velkým ji, jenomže ani on nebyl úplně první. Byl však prvním, kdo založil vládnoucí dynastii. Úplně na počátku, podle čínských legend, byly tři vznešení, tak se nazývali, a pět vladařů. Jedná se o skupinu mytologických vládců, původně božských či polobožských bytostí, podle taliční čínské chronologie panující ve 20. až 21. století před naším letopočtem. A teprve po nich přišla legendární dynastie Sia. Mezi tři takzvaně vznešené byly počítání Suen Zhen, Fu si a Sheng Nung. Samozřejmě, tito tři vznešení měli ještě několik odlišných jmen. O tom prvním, úplně prvním vznešeném Suen Suej žen neexistují žádné podrobnosti. Druhý ze vznešených Fusi byl legendární džínský císař a vynálezce, který údajně vládl 2852 až 2737 před naším letopočtem. Čínské legendy tedy uvádějí, že měl vládnout celkem 150, 115 let, a měl se dožít podle legend 197 let. Jemu se tedy Fu Simu připisuje vynález čínského písma, kalendáře, ale i vaření, domestikace zvířat a rybaření se s těmi, stejně jako lid. On naučil lovit zvěř pomocí pastí. Údajně byly již za jeho vlády uvedeny do života praktiky akupunktury. Měl prý sám vyrobit devět typů jehel pro dané léčebné údely, účely. Byl to právě Fusi, kdo sestavil osm trigramů nazvaných pakua, tedy osm základních znaků a zároveň elementů ve smíru, již se pak později stali podkladem knihy I Ching, jedné z knih konfuciánského kánonu. Podle mytologických legend měl Fusi zavést přechod od matriarchátu k patriarchátu, protože při ním vládla jeho sestra Niva. Ta bývá zobrazována s hlavou ženy a tělem hada. Čínská mytologie uvádí, že společnost v její době měla zůstávat primitivní a lidé prý ani nevěděli, že k početí dítěte je třeba i muž příchod dítěte na svět byl prý považován za nepochopitelný božský zázrak. A právě Fusi objevil otcovství, vzal si svou sestru za ženu a založil tak institut manželství. Prý pak měli spolu mnoho dětí. Na tehdejších reliéfech, které byly objeveny, pocházejí z doby Chan, se objevují dva navzájem propletení hadi, přičemž fusy drží v ruce úhelník jako symbol kreativity a rozumu. Byl ale též zobrazován s dračím tělem, což může mít význam mytologických, ale podle některých antropologů by to mohlo značit, pokud byl vůbec reálnou postavou, i to, že zřejmě pocházel z kmene, který uctíval draka. Jeho hrob se údajně nachází ve městě Tinning, v provincii Shantung. Každý rok 3. března lunárního kalendáře se zde konají veliké oslavy a pouť k uctění Fusiho památky. Třetím z trojice vznešených byl Shen Nung. Byl často nazýván božský zemědělec. Údajně žil v letech 2737 až 2697 před naším letopočtem. Je považován za zakladatele farmakologie a byliné léčby. Kromě toho je dodnes uctíván jako kulturní hrdina nejen v Číně, ale i ve Větnamu. Jeho otcem byl legendy nebeský drak a matkou princezna jakási. Byl považován za muže s nejvyšší mocí, dle vyobrazení měl hlavu býka a tělo muže. Promluvil, tvrdí legenda, Již tři dny po narození za týden začal chodit a orat pole začal ve třech letech. Je považován za boha čínské byliné medicíny, protože učil lid používat čínské byliny k léčení nemocí a neduhů. Tvrdí se, že identifikoval a na sobě testoval stovky bylin. Údajně všechny své poznatky o bylinách a líčení zapsal do knihy Pen Chao Chao King, což je kniha o zemědělství, léčivých bylinách a lékařských praktikách. Vědci se domnívají, že ale kniha, která byla napsána mezi lety 200 až 250 našeho letopočtu, je kompilací ústních tradic a vědomostí a je tak nejstarším lékopisem. Katalogizovaných 365 léčivých rostlin a plodin se později staly základem studií v Číně po tisíce let a byly považovány za jeden z klíčových důvodů pro moderní čínské přírodní léčivé postupy dodnes. Z mnoha objevů, které tento vznešený popsal, je asi nejzajímější objev účinku čaje. Legenda praví, že tento čínský císař, nebo vznešený, jednoho dne seděl pod čajovým stromem a vařil si vodu, neboť tvrdil že převařená voda je zdravější. Náhle zafoukal silnější vítr a několik lístků z čajovníků mu spadlo do nádoby, kde se vařila voda. Nechal je tam. A když se pak napil, byl překvapen a ohromen delikátní chutí a cítil se velmi osvěžený a povzbuzený. Byl tak ohromený a spokojený s čajem, že jej začal velmi usilovně propagovat. Objevil také pro čínský lid různé zemědělské plodiny, jako je pšenice, rýže, proso, fazolet a čirok. Těmto plodinám se v Číně lidově říkalo pět zrn, protože se často, proto se často Shen Nungovi přezdívá císař pěti zrn. Podle legendy měl být nesmrtelný, ale zemřel ve 140 letech údajně na předávkování jedovaté byliny v důsledku experimentu, pro který nebyl schopen včas získat protijet. Zřejmě v experimentu vedoucímu k jeho k smrti snědl žlutý květ plebelu, který mu pak způsobil prasknutí střep. A nyní jsem se dostal k o něm pěti vladařům. Tím prvním byl opět dle čínské legendy žlutý císař. O něm se mi nepodařilo sehnat podrobnosti. Následoval druhý vladař a tím byl Chuan Si, byl ovšem známý i pod svým původním jménem Kao Yang. Podle tradičních záznamů byl vnukem žlutého císaře. Tyto záznamy sepsal legendární čínský historik, často srovnávaný s ře řeckým Herodotem jménem S. Ma Chien. Ten se měl narodit v roce 135 před naším letopočtem a zemřel v roce 86 před naším letopočtem. Byl vůdcem klanu Shi, který vedl při migraci na východ do dnešního Tungu, kde se uzavíráním sňatků s lidmi zvanými tong Yi, rozšířil kulturní vliv klanů a počet členů. Kao Yang nebo Chuan Si ve 20 letech se stal jejich panovníkem a vládl pak při 78 let až do své smrti. Podle legendy se měl tudíž dožít 98 let. Jeho otcem byl Chang Yi a jeho matkou byla Chang Tsky. Podle zápisků již zmiňovaného historika Sman Chiena měl být vlácen Chuan Siu Street Shao Chao. Ten však nevládl jako císař a Kao Yang byl vybrán za vůdce klanu na úkor svého otce a všech jeho strýců, a získal pak jméno, po kterým je znám jako císař, tedy Chuan Si. Poté, aby mohl vládnout, musel porazit Kung Kunga, což byl potomek jednoho z oprávněných nástupců na císařský trůn. Tento vladař přispěl k jednotnému kalendáři, ale i k jednotnému výkladu astrologie a náboženství. Před dobou jeho panování vládl matriarchát a díky tomu skvétal šamanismus, který ženy podporovali, protože šamanům bezmezně věřili. Aby nebezpečný šamanismus potlačil, prosadil patriarchát, ale také zakázal příbuzenské sňatky. Bambusové anály mu připisují složení jedné z prvních písní, kterou nyní známe jako píseň s názvem Odpověď mrakům. Byl později přemožen svým bratrancem Khuem. V zápisci historika prý je kritizoval jednoho ze svých synů, protože byl velkým hlupákem. A jelikož se uváděly pouze dva synové, mohl tím hluka, hlupákem být Kun, otec Jia Velikého, nebo Čching Chuan, předek Šuna. A protože byl ve válce poražen, historik o něm napsal, že to byl naprosto bezvýznamný člověk, prostý, ale zápisy již nevysvětlili, proč vlastně tento vladař přišel o přízeň. Jeho nástupcem se stal právě Khu, ale ani o něm nemám k dispozici podrobnosti. A tak přejdu k dalšímu vládci z pěti vladařů k vládci jménem Yao. Podle onoho historika byl čtvrtým z mytických pěti vladařů. Podle tradiční čínské chronologie panoval v letech 2333 až 2234. Stejné chronologické záznamy uvádějí, že se narodil v roce 2324 a zemřel v roce 2206 před naším letopočtem, tedy ve svých 118 letech. Jinak o něm také příliš záznamu není. Je především zmiňován proto, že jako svého zástupce nevybral žádného ze svých synů, ale toho nejlepšího z podřízených, tedy Šuna. Přesto v později v tradici konfuciánů a mohistů získal na významu jako moudrý vládce, ovšem až dlouho po smrti. Je o něm také známo, že svými návrhy a opatřeními úspěšně bojoval se záplavami. Posledním světě vládřů byl vládce Šun. Datum jeho narození není známo. Jen to, že to bylo ve 23. století před naším letopočtem. Zemřel pak v roce 2184 před naším letopočtem. Podle chronologie panoval v letech 2255 až 2208, nebo a to je druhý odlišný údaj v letech. 2233 až 2184 před naším letopočtem. Který časový údaj jeho vlády je přesný, to dodnes nikdo neví. Byl, jak to uvádí historické prameny moudrým a spravedlivým vládcem. Dlouho poctivě a dobře sloužil vládci předešlému Jáovi a to tak věrně a dobře, že ten si jej vybral jako svého nástupce na místo svých nehodných, zhýralých a hloupých synů. vyznal se v hrnčíství a prosazoval výrobu keramiky na venkově. Legendy pak uvádějí, že vyhnal čtyři neblahé bytosti, čtyři, střežící čtyři brány stran světa. Vynikal cnostmi a vzorným chováním k rodině. A to i přesto, že ho jeho vlastní rodina, ze které vzešel, neměla ráda a jeho vlastní otec se ho dokonce několikrát pokoušel zabít. Tak to by bylo vše o legendárních pěti vládcích a nyní je tedy čas na první dynastii. První vládnoucí dynastii bydla podle starověkých čínských kronik dynastie Xia. Už jsem o něj hovořil. Byla ustanovena legendárním a mytickým vládcem Velkým Ji, který nastoupil po posledním z pěti vladařů. Podle tradiční čínské chronologie vládla tato dynastie v letech 2205 až 1766 před naším letopočtem, tedy pořádně dlouho. Velký Ji byl legendárním vládcem ve staroké Číně, zakladatelem první dynastie a je proslavený především tím, že už tehdy zavedl protipovodňovou ochranu zemědělské půdy. Drtivá většina informací o tomto vládci pochází ze zezbíraných zlomků ústní tradice a příběhů, které byly předávané z generace na generaci z různých oblasti, oblastí, Číny. Písemné doklady z období jeho vlády neexistují. Nejvíce příběhů z doby jeho vlády bylo sepsáno v knize již vzpomínaného Si Mačkina Zápisky historika. Knize byl oslavován ji a ostatní králové starověké Číny pro svou mravnost, cnost i moudrost. Byl velmi oslavován i Konfuciem. Jako jeden z mála čínských vládců byl ji po smrti lidem nazván jako veliký. To se v Číně málo kdy komu stane. Podle několika záznamů ze starověké Číny byl Ji osmým pravnukem legendárního žlutého císaře. Podle stejných záznamů se Ji narodil v roce 2297 a zemřel v roce 2197 před naším letopočtem, což znamená podle těchto zápisů, že se dožil 100 let. Zdali je to opravdu faktem a pravdou, se již nikdy nedozvíme. V průběhu vlády předešlého z pěti vladařů, Java, byl střed Číny, kam se jich s rodiči dostal, sužován častými velkými povodněmi, které bránily dalšímu hospodářskému a sociálnímu rozvoji. V té oblasti tehdy vládl otec Jua Kun, který byl pověřen úkolem navrhnout protipovodňová opatření. Kun pak strávil více než devět let budováním celé řady hrází a děr. Dnes bychom tyto díry pojmenovali jako detenční nádrže. Budovali je po nábřežích řeky. Ovšem příliš to nepomáhalo. A přes všechna tato opatření sužovali povodně lidi i nadále. Po celou dobu práce otce ji pozorně studoval to k řeky a její zvláštnosti a pak přišel na geniální nápad. Vybudoval podél řeky tam, kde bylo příliš sucho a řeka se tam nevylévala a to až o kilometry níže po proudu se vylévala, tak tam, kde se nevylévala, vybudoval celou řadu zavodňovacích kanálů, vedoucích z řeky hluboko do vnitrozemí, kde byla pole. Z těchto kanálů se pole zavlažovala, ale v době povodní zároveň odváděly kanály z řeky takové množství vody, která se pak bezpečně rozdělila do prosušených míst, že o kilometry dále po proudu když řeka neměla tolik vody, aby se rozlévala tam, kde škodila. Kanály museli dělníci prokopat i menšími horami, a to pomocí tunelů. Legenda tvrdí, že císař ji jedl a spal spolu s dělníky, a po celou dobu kopání kanálů a tunelů, což prý trvalo 13 let, byl a žil jako obyčejný člověk. Největší problém činila veliká hora Lung Men kde museli dělníci vytesat do skály úzkou, za to velmi hlubokou štolu, kudy mohla voda protékat. Tato stavba existuje a plní svou funkci stoprocentně dodnes a také se proto nazývá Jihová brána. Do času, kdy se vlády ujal jich veliký, se vládcem vždy stával nejschopnější muž z okolí starého vládce, který jej poté nahradil. Jí to vše změnil tím, že před smrtí jmenoval svým nástupcem svého čina Čchyho. Tím fakticky nastolil dědičné nástupnictví a založil první čínskou dynastii. Seznam vládců této první čínské dynastie vychází ovšem zase jenom ze zápisů již historika Sma Čchiena, který je sepsal v prvním století před naším letopočtem. Na rozdíl od následující dynastie Shang, archeologické výstumy, výst, výzkumy existenci panovníků dynastie Sia nepotvrdili. Podle zmiňovaného historika, vládlo z dynastie Sia celkem 17 vládců déle než 4 staletí. Posledním panovníkem dynastie Sia byl panovník jménem Tie. Měl na trůn nastoupit v roce 1728 před naším letopočtem a vládl zpočátku v Čen Sinu a ve 13. roce své vlády přesídlil do He Nanu. Oni vůbec vláci první dynastie Sia velmi často měnili svá sídelní města. Historiku vádí, že Tije byl krutým vládcem. Popravoval lidi za drobné prostředky, eh, přestupky. Žil velmi zhýravým způsobem života a zemi, které vládl, a zemi, které vládl, tak tu zrujnoval. Stavěl si velmi nákladné paláce, ve kterých mnohdy ani nežil, ale i hned po dostavě poručil stavět nový. Často se při opíjel vínem i pálenkou, uvádí historik a pořádal také časté orgie. V tomto způsobu života jej velmi podporovala jeho konkubína Mosy, která milovala zvuk páraného hedvábí. A za tuto její libůstku utratil tě velmi mnoho státních financí, jaký kupoval hedvábné látky a ona je potom trála. Dalším jejím velmi nákladným nápadem, tedy té konkubíny Mosy, bylo jezero plné vína, z něhož nařizovala poddaným pit tím, že byli do jezera vhozeni a velice se bavila, když některý z podaných ve víně utonul, jenomže pak zestárla a ti její zapudil. Ale historik už neuváděl, zdali ji nechal žít, a jenom ji odstanil od dvora, a nebo popravil. Za to uvedl že si k sobě vzal do svého paláce dvě dcery podřízeného vládce Mišanu. Vládl celkem 52 let. Závěr jeho vlády byl poznamenán četnými přírodními katastrofami a hladomorem. A právě proto proti němu povstal Chang, který jeho vojsko porazil v roce 1675 před naším letopočtem v bitvě u Ming a krutého vládce poslal do vyhnanství a sám se ujal vlády. Tím založil druhou dynastii Shang. Po služení Tia byli všichni členové jeho rodiny rozptýleni a začleněni do ostatních rodů v podřízené roli, aby neměli možnost intrikovat proti novému císaři. Vláda dynastie Shang je sice dle historika druhou dynastii, ale zároveň je první dynastii, doloženou nejen písemně, ale i archeologicky. Dochovaly se o této dynastii zápisy na zvířecích kostech a želvých krunířích dodnes. Vláda v dnešní proví... severovýchodní Číně v údolí řek Huang He a Yang Kiang vládla tato dynastie. Přibližně od roku 1600 do roku 1046 před naším letopočtem vládla. Šangská společnost byla velice otrokářská. Veškerou manuální práci vykonávali pouze otroky, které tato dynastie získávala buď válkami nebo i předlužením vlastních obyvatel. Ovládala za to velmi dobře různé technologie, například metalurgii, především při výrobě kvalitního bronzu ale tato dynastie i vylepšila výrobu hedvábí. V náboženství měl hlavní úlohu kult předků, spojený s věštěním, ale i mnoha lidskými obětmi. Šangský stát zanikl, když vypuklo povstání proti tyranské vládě posledního vládce této dynastie Ti Sina. Povstání vedl Bu Wang, což byl zakladatel malého státu Chou. Nejspíše se to stalo v roce 1046 před naším letopočtem, kdy byli Šangové poraženi v bitvě u Mu Je a na jejich místo nastoupila poměrně úspěšná dynastie, dynastie Chou. Tato dynastie vládla dlouho. Od 12. století před naším letopočtem do roku 771 před naším letopočtem dovedla Čínu do tak zlatého, takzvaného zlatého věku. Za této dynastie se tento zlatý věk vyznačoval obrovským rozvojem měst obchodu, průmyslu i kultury. Čuové byli původně pastevci, kteří se při svém putování usadili v úrodném údolí řeky Wei v západní Číně. Po sesazení předešlé dynastie Shang svůj nárok na trůn obhajovali velice chytře a to tak, že jim lidé věřili. Tvrdili totiž, že jelikož předešlá dynastie vládla špatně a krutě, bohové je seslali, aby zemi jich zbavili, těch krutých vládců, a povznesli zemi. Hlavním trůfem tak bylo, že rozšířili informaci, že na vládnutí mají přímo mandát nebes. Jejich říše se neskládala z jednoho velikého státu. Nýbrž zde bylo několik držav. Jejich vládci se museli zavázat věrností panovníkovi právě z této dynastie. Ta malá království či državy které se nechtěli své nezávislosti vzdát, pak byly vojensky poraženy a byl tam ustanoven loutkový vládce, který již poslušný byl. Známe to i v dnešní době, že? A nemusíme chodit daleko. Za této dynastie byl také prolomen monopol krále na obcování zbohy. Ale přineslo se, i na, přineslo se to i na nejbohatší vrstvy společnosti, která aby dala najevo, zaprvé svou loajalitu kládnoucí dynastii, a za druhé, aby ukázala své bohatství, zakládala velké množství svatyní zasvěcených bohům a nebo také předků. Tehdy si ji začala společnost dělit na jakési vrstvy. Samozřejmě nejvýše stála vládnoucí dynastie a její rodiny. Následovala vrstva bohaté šlechty, potom se ustanovila vrstva obyčejných lidí, tedy dělníků a zemědělců, stejně jako řemeslníků, a protože zde vládlo velmi rozvinuté otroctví, pak na společenském řebříčku nejníže stáli nevolníci, tedy otroci. V tomto vrstvení měla zvláštní privilegia vrstva kupců. Především těch, co na obchodu nesmírně zbohatli. Archeologicky je to doloženo z četných nálezů bronzových nádob ze svatyní, na nich se zachovaly nápisy popisující společnost. Jinak sloužily tyto nádoby jako jímky obětin, a většinou se na nich zachovalo jméno toho, kdo nechal svatyni postavit, anebo boha, kterému ta svatyně byla zasvěcena. Kromě bronzu přinesla tato dynastie čínskému lidu i další velmi významný objev, a to zpracování železa. Z něho se pak vyráběly mnohem účinnější zbraně, než byly ty z bronzu, ale dostalo se také na výrobky běžné potřeby, Třeba se začaly vyrábět železné pluhy. Prvním panovníkem této dynastie se stal Fa. Vládl pravděpodobně mezi lety 1045 až 1043 před naším letopočtem, tedy velmi krátce. Po něm následoval král Vu a další. Období mezi lety 1045 až 771 před naším letopočtem. Vědci také někdy označují jako období vlády západní čou. Po několik století vládli panovníci bez problémů a byli většinou velmi uctívaní. Jenomže všechno má svůj konec. A tak autorita panovníků této dynastie postupně upadala. A v Číně nastalo takzvané období jara a podzim. Někteří historici toto období také nazývají obdobím letopisu. Tehdy sice byla oficiální moc rukou panovníka, ale ten dostával příkazy, které musel plnit od nejsilnějšího knížete. A my se na, společně na, to, na toto období zkráceně podíváme. Toto období nastalo a udrželo se u moci mezi lety 722 až 481 před naším letopočtem. Název v období letopisu je odvozen z díla Letopisy jar a podzimů což byla jakási kronika, státní kronika malého státečku Lu. Podle tradice byl editorem této kroniky sám Konfucius, Jelikož to byl člověk, který snad nejvíce ovlivnil chod státu, a to dodnes, podívám se na Konfucia podrobněji. Už je stojí za čas jemu věnovaný. Narodil se 9. října roku 551 a zemřel 9. března roku 479 před naším letopočtem. Narodil se právě v onom malém státečku Lu. Měl jen jednu ženu, což na tu dobu bylo nezvyklé, ale i pouze jedno dítě, a to bylo ještě nezvyklejší. Jeho žena se jmenovala Kui Guan Shi a syn pak Kong Li. Konfucius bývá považován za prvního čínského filozofa ale jinak byl i politikem a sociálním reformátorem. Vedle něho byl podobnou osobností i filozof Lao Tzu, o kterém si později také něco povíme, a to více. Jeho morální filozofie, teda Konfucia, vycházela z úcty k tradici a usilovala o harmonii. K jeho etickým vlastnostem patří spravedlnost, laskavost, upřímnost, pokora a pracovitost, stejně jako respekt k rodině a před byl to právě Konfucius, který razil své, později nazvané, zlaté pravidlo. To znělo, nedělejte druhým to, co nechcete, aby oni dělali vám. Tomu to je dokonce citát, takhle on to přesně řekl. K tomuto filozofickému pravidlu ostatně platí bez, toto to pravidlo platí bez zbytku dodnes. Později nezávisle na, na tom konfuciují dospělí starožeští učenci, ale nakonec, co si vám povídat, je to uvedeno i v Bibli. Konfucius byl autorem velmi mnoha textů, včetně díla pět klasiků, což je soubor pěti nejvýznamnějších a základních myšlenek Konfucia, které později vedly k celému rozsáhlému učení tohoto filozofa a my jej dodnes známe jako konfucianismus. Ten se stal později po nástupu dynastie Khan oficiální státní čínskou ideologií. Na úvod jsem uvedl jeho datum narození, ale jak už to z těchto let, u těchto let bývá, existuje i další předpoklad. Někteří synologové a historici razí datum narození tohoto velmi významného člověka na 28. září roku 551 před naším letopočtem. Ale výše uvedené datum narození i úmrtí je většinové, a proto jsem jej tedy uvedl. Toto říkám jenom pro, pro informaci, jak to mají ti historikové ve všech státech a ve všech kulturách složité. Konfucius se narodil v rodině, kde otec byl velitelem místní posádky a byl již velmi starý a brzy zemřel. Matka měla co dělat, aby rodinu uživila. Jelikož Konfucius od mládí vynikal nadání, nadáním, přesto musel navštěvovat školu pro chudé. V devatenácti letech se oženil a měl tři děti, jednoho syna a dvě dcery, z nich ovšem jedna zemřela již jako malá. Ve 23. mu zemřela matka a proto držel podle tehdejších tradic tři roky smutek to již ale pracoval jako účetní správce. Přitom se neustále dále vzdělával a jeho účinnost vedla k jeho rychlému postupu. V roku 501 před naším letopočtem byl jmenován guvernérem města a nakonec se dostal na pozici, kterou bychom dnes nazvali ministr vnitra a spravedlnosti ve státě Llu. A ještě k těm dětem, jak jsem uvedl, že měl jednoho syna, protože ty dvě dcery mu zemřely ještě jako malé. Takže to se nepočítalo, zůstal po něm jenom ten jediný syn. V tomto malém státě, tedy ve státě Lu, měli hlavní mocenské slovo tři nejbohatší rodiny a ty neustále soupeřili o moc ve státě. Konfucius to viděl a věděl, že to je pro stát doslova zhoubné a tento boj kritizoval a hlásal důležitost centralizace moci a poslušnosti vůči panovníkovi. Psal a usiloval o to, aby sídla všech bohatých rodů strhla své hradby a byla tak vůči centrální moci bezbraná, a tudíž by musela být loajální. Tím však vzbudil u bohatých rodů nenávist, což vedlo k jeho nucené emigraci. To bylo v roce 497 před naším letopočtem. Poté putoval po Číně, navštívil řadu lokálních vládců jimž vysvětloval svou politickou filozofii, ale bez válného úspěchu. Do svého rodného Lu, tedy státu Lu, se vrátil až ve svých 68 letech poté, co jej k tomu vysval ministr vlády. Zde se obklopil 72 žáky. Ovšem jiné zdroje uvádějí počet těchto žáků jiný, a to 77. Jim pak diktoval spoustu svých textů, později zařazených do takzvaných devíti klasických knih, které se taky nazývají konfuciánský kánon. Je zajímavé, že mezi své žáky přijímal většinou děti z chudlých šlechticů a vyučoval je přímo ve svém domě. Působil tak jako poradce několika vysokých vládních úředníků. Pak mu zemřel i jediný syn, který přežil dětství a několik studentů, což jej velice zasáhlo a nakonec zemřel ve svých 71 letech. Ovšem druhé, jiné zdroje uvádějí opět, že zemřel v 72 letech. Některý z jeho žáků, nevíme který, pak napsal knihu Hovory, které obsahují občasné zmínky o soukromém životě filozofa a tato kniha je dodnes považována za nejspolehlivější zdroj jeho biografie. Ovšem je také pravdou, že pravděpodobně jako starořecký filozof a jeden z nejmoudřejších mužů světové historie, Sokrates, ani Konfucius vlastnoručně nenapsal ani jednu knihu. Je to navlast podobné se Sokratem. O obou z nich psali knihy, u obou z nich psali knihy jejich žáci z jejich myšlenek. U Konfucia se vedou spory o tom, zda to byli žáci první, tedy přímé generace, která zažila Konfucia na vlastní oči a uši, A nebo u těch autorů těch knih zase jednalo až o žáky z druhé generace, kteří jej ovšem již nezažili. Jinak jméno Konfucius je ovšem po latinštělé, k čemuž došlo až v 16. století. Pravé čínské jméno tohoto největšího čínského filozofa znělo Kung Fu C. To polatinštění se stalo poté, co byly myšlenky Konfucia představeny Evropské učené společnosti a pravé čínské jméno, tedy Kung Fu C, tehdy věci a lidé nedokázali v Evropě vyslovit. Podívejme se nyní, samozřejmě ve zkratce, na jeho filozofické směry, myšlení a názory, které prosazoval. Základní cností podle Konfucia je žen, což v překladu znamená humanita. Je velmi zajímavé, že tento koncept má podle některých výkladů synologů velmi blízko ke křesťanskému konceptu agapé, což je v překladu jeden ze starořeckých výrazů pro lásku. Řeší filozofové tak dospěli ke stejnému skutečnému smyslu života jako konfúci. Jde o to, a sice nezávisle podotýkám, Jde o to, že člověk byl, by měl nejen milovat sebe a své blízké, ale svým způsobem i celé lidstvo, aby se tím zabránilo různým zvěrstvům, které lidstvo samo na sobě velice často páchalo. Konfucius mezi takováto zla počítal i všechny války, které pokládal za nesmyslné. Vždycky tvrdil, že na místo válek je mnohem lepší argument, peníze. Je dále velmi zajímavé, že se často jeho koncept žen, tedy láska k blížnímu, využívá v současnosti při prosazování feminismu. Aniž by ovšem samotné prosazovatelky věděli, že Konfucius rovněž výslovně uváděl, že žena se má podřídit svému muži. Takže obrovský paradox, využívaný jenom pro jeho velmi známé jméno. Konfucius nikdy nevytvořil žádný nový systém logiky či metafyziky. Jeho nauka je souborem zásad a principů lidského žití a chování. Například neuznával dědičné nároky na šlechtické stavy. Tvrdil, že takový nástupce může být notorickým hlubákem, který bude pouze škodit, a přitom vedle něho je někdo jiný, kdož je velice schopný, ale kvůli svému nízkému rodu nemůže své schopnosti dát do služeb celku, tedy obce či státu. V současnosti se vedou učené diskuze, zda Konfucius založil náboženství či sekulární myšlenkový systém. V Číně je ovšem konfuciánství za náboženství tradičně považováno. Je to však zajímavější. Sám Konfucius sice pojednává o prvcích posmrtného života a mluví o nebi, ale na druhou stranu je velmi nápadné, že se oproti jiným spirituálním směrům až nápadně málo stará o pojmy, jako je duše a nebo nesmrtelnost. Také často zdůrazňoval, že náboženské rituály a instituce nebyly přikázány z nebes, ale jsou jenom výsledkem tradic a lidské vůle. Dále kladl velký důraz na vzdělání, přičemž tvrdil, že učitel by měl spíše než pronášet pravidla žití a chování, jít osobním příkladem. Dalším velkým diskuzním tématem je to, zda lze Konfuciovo učení nazvat humanistickým či konzervativním. Ono je to jeho učení nejspíše kompilátem obou těchto filozofických směrů. Faktem, a to nesporným, je, že se i dnešní Čína řídí jeho tezemi. Je to vidět na rozdílném přístupu v zahraniční politice, například z USA. Zatímco USA chtějí-li ovládnout nějaký stát, použijí sílu, bomby, ničení a zabíjení a vraždění a vznik následného chaosu, který pak politici USA šikovně využívají ke drancování takového státu, Čína jde zásluhou učení Konfucia naprosto opačným způsobem. chce získat pro sebe nějaký stát, začne tam investovat, stavět výrobní záso, závody, zaměstnávat v nich místní lidi tak, aby se měli dobře. A za nějaký čas takovou zemi naprosto ovládá, Aniž by tam museli lidé umírat nebo hladovět a nouzovat, a aniž by tam vypukla jakákoliv válka. I toto je vliv Konfucia. Pravdou ale také je, viděno dnešníma očima a dnešním nahlížením na politické směřování, že učení Konfucia nemělo naprosto nic společného s demokracií. Naopak prosazoval názor, že by lidé za všech okolností měli ctít svého vládce pokud jim ovšem ten vládce vládne dobře. Konfucius se totiž obával, že masám lidí chybí dostatečný intelekt, aby mohli sami o sobě rozhodovat. Tvrdil, že lidé se nerodí sobě rovni a proto nemá každý právo na samozprávu. Na druhé straně tvrdil, že lid bude dobrého vládce milovat a podporovat, u špatného se bude bouřit a revoltovat, Nikoliv proto, aby si ustanovil nějakou vlastní vládu. Nýbrž, aby si ze svého středu lid vybral toho nejschopnějšího a udělal jej vládcem. Když tak sleduji výsledky českých voleb, které je po sobě, musím dávat Konfuciovi za pravdu. Masy nemají tolik inteligence, aby poznali, kdo je chce zničit, ale podléhají v dnešní době blábolům médií a nakonec zvolí vždycky toho, kdo je zcela zničí. Aspoň v posledních letech to u nás platí. Typickým příkladem pro Českou republiku, že? Závěrem povídání Onku v Konfuciovi tolik, že je autorem nejstarší známé sbírky poezie, která obsahuje 305 básní. K dalším šesti knižním titulům, o kterých se v jiných spisech píše, lze říci, že se nedochovali. Učení Konfucia je prakticky naplňováno Čínou do dnešních dnů, Což znamená u nejlidnatějšího státu světa, že se zařadil mezi nejvýznamnější světové filozofy, kteří ovlivnili chod světa na velmi dlouhou dobu. A nyní se podívám na druhého známého filozofa z přibližně stejné doby, a to Lao Tso. Na rozdíl od naprosto prokazatelné existence Konfucia, je existence Lao Tso nejistá. Čínská tradice jej umístuje do 6. století před naším letopočtem, ale řada synologů jej umístuje do 4. století před naším letopočtem a případně jej uvádí, tedy Lao Tse, jako souhrn několika osobností, filozofů z těchto období. Není to nic překvapujícího. Jen si vzpomeňme na nejasnosti kolem Homéra, když mnozí historikové také tvrdí, že jako jediný člověk neexistoval, nýbrž je kompilátem několika osobností, ale pojďme blíže k naší době. Obdobné pochopnosti přece panují až dodnes kolem osoby Shakespearea. Ale zpět k Laocu. Je legendárním zakladatelem taoismu. A připisuje se mu autorství základního spisu Tao Te Ching. Řekněme si nejdříve pár slov o samotném taoismu. Protože se domnívám, že mnoha posluchačům tohoto cyklu kromě názvu nic neříká. Jádrem taoismu, tedy taoistické filozofie, ale vedoucí téměř až k náboženství je princip tzv. cesta. V původním významu je to překlad slovo tao. Tato filozofie vyznává princip, že člověk doká, dokáže dosáhnout dokonalosti, když synchronizuje všechny životní a přírodní rytmy a cykly přístupem člověka k životu. Tuto filozofii provázejí tři, jak se ve spisu uvádí poklady. A těmito třemi životními poklady jsou soucit, úspornost a pokora. V taoismu je též velmi důležitý koncept v nazvaný Wu Wei, což je princip nabádajíc, nabádající k volně plynoucí spontánnosti. Dalo by se normální lidskou řečí říci, že by se lidé neměli snažit něco, co změnit v žádném případě nemohou, Nejbež by se měly přizpůsobit volně plynoucímu toku času a věcí, které sebou ten čas přináší. Zřejmě nejdůležitějším poznatkem, který je přisuzován na je systém protikladů Yang a jin, které jsou každé naprosto jiné, ale zároveň spolu musejí obě síly koexistovat, aby mohl být dodržen stabilní řád světa. Mnohdy se Jin a Yang hodnotí jako duchovní síla muže a ženy. Ti jsou také tělesně i duševně naprosto rozdílnými bytostmi, ale pro zachování existence lidstva jsou neposadatelné. Pochopení taoismu je ale potřeba pochopení čínského myšlení. Tak ono v podstatě vychází nejen z taoismu, ale i z konfucianismu. Taoismus, ale v jistém smyslu i konfucianismus, vycházejí z těchto principů. Za prvé, svět je v neustálém pohybu. Za druhé, stálost neexistuje. Za třetí, detail nelze oddělit od celku. Za čtvrté, celek ale nelze oddělit od detailu. A za páté, protiklady harmonizují krajnosti. Zvlášť poslední bod je velice důležitý a platí v podstatě nejen v učení Lao Tse a Konfucia, ale platí například v každé lidské společnosti. Uvedu příklad, jak si vyložit onen pátý bod. Vezměme současnost a covidismus. Na jedné straně byli zarputili propagátoři vakcinace Pfizerem a na druhé straně stejně zarputili odpůrci. Nabísto, aby podle čínského tisíciletého učení jedna strana tolerovala stranu druhou, a to bez ohledu na kterou stranu se podíváme, vytvářeli si mezi sebou obě strany nepřekonatelný příkop s nulovou vzájemnou tolerancí, což vedlo ke značnému rozštěpení společnosti a mnohdy i k rozpadu soudržnosti rodin. Takhle to v Číně nechodí. Tam je základem státu rodina a to, co nejchirší a vždycky drží spolu. Pokud se v čínské rodině vyskytne někdo s jiným názorem, ostatní členové rodiny mu sice oznámí, že většina rodiny má názor jiný, ale tím to vše končí. Rodina i nadále drží pohromadě a všichni společně čelí úskalím života a světa. Toto učení vychází právě z učení Lao Tse, tak i v poněkud pozměněné podobě i z učení Konfucia. A proto jsou oba tito filozofie pro čínskou společnost prakticky nedotknutelní a uctívaní dodnes. A jen malá po, po, poznámka na závěr. Dnes není taoismus v Číně nejrozšířenějším filozofickým směrem, a lze říci, že velmi často podobným náboženství tam je konfucianismus. Taoismus je dnes nejvíce vyznáván na Tchajvanu. A teď ještě k osobě Lao Tzu. jediným starověkým biografickým zdrojem o existenci tohoto filozofa jsou zápisky historika z pera námi známého Somačky Jena, který ovšem žil až v letech 145 až 86 přes naším letopočtem, tedy asi 400 let po Lao Tzu. A to je pro historiky málo, pouze jeden jediný zdroj. Podle tohoto historika se Lao Tzu narodil na malé vesnici v podřízeném státě Chou. Jeho rodné jméno znělo Li. Lao Tzu je později přijaté jméno, který v překladu znamená starý mistr. Měl být historikem státního archívu ve státě Chou a jeho moudrost pramení z ohromného množství knih, o které nejen pečoval a které i četl a studoval této funkci se také dostal do debaty s Konfuciem a to o problematice pohřebních obřadů. Toto údajné utkání s Konfuciem, o kterém ovšem píše jediný historik právě Oren S. Mačchien, je také hlavním důvodem, proč je Lao Tzu tradičně považován za autora ze 6. století před naším letopočtem. Schůzka dvou nejvýznamnějších čínských filozofů všech dob neproběhla v klidné a přátelské atmosféře. Nevíme, zdali svou roli zde sehrála vzájemná řevnivost. Smačky jen uvádí, že Lao C. obvinil Konfucia a píchy cti a ctižádosti a Konfucius skontoval tím, že prohlásil, že měl pocit, jako by mluvil s drakem. Tedy létacím drakem, ne tím drakem pohádkovým, ale, s drakem. Takže o dalších osudech Lao C. a další historii této říše středu si ale povíme opět za týden ve stejnou dobu. A já se domnívám, že to je velmi zajímavé, protože se snažím sehnat informace, které běžně se nevyskytují. Tak a protože máme už pouhou minutu do 20. hodiny, tak nebudu už pouštět žádnou, žádnou hudbu, a jenom upozorním, že zítra od 19. hodiny se budu těšit na pravidelný pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Pokud ovšem bude mít pan e, Štefec, pan Jaroslav Štefec, e, čas na pořad ve, ve čtvrtek. Pokud by neměl ve čtvrtek čas, já se to dovím až zítra během dne. Protože byl teďka mimo a nebyl u Diáře, tak bychom museli ten pořad na dopisy posluchačů zrušit a byl by pan Štefec. To je vše, já se loučím.